stoupnete, pane. Mamka ti takhle přisune nějakou židli a něčím ještě takhle podložit, aby byl výš, jo? Jo. A levou půlkou zadku si takhle sedneš a vy si takhle klekněte klíně k němu, ať už má nějakou jistotu. Berle může odložit. Podložit tady patu. Tak. Tak a teďka. Ta noha vždycky zůstane vytočená takhle ven. Tak ji stočit hezky rovně dopředu. Podložit něčím patu. Tak, už tam došáhneš na ten klín. Tak. Super, tam se můžeš přidržovat takhle toho opěradla. A teď pravá noha tlačí patou do země. Dlouhý záda, rovný záda, dlouhý krk, ramena od uší. A tady já si dám ještě prsty na ten jeho zadek a cítím, vnímám tam, jestli ty svaly tam zabírají nebo ne. Jo? Tak povol maty trošku, teď co to tam vyplo a zaber patou do země, patou do země. Můžu mu dát ještě takový impuls, jako že mu tu patu takhle chci zvednout. A on se nenechá. A teď ta nožka hezky maká, jo? Teď ti to tam cítí, já to i vidím, no. Je to i vidět. Kolínko nepadá dovnitř, to si hlídáš ty v tom zrcadle. Jo? Takže ty si hlídáš spousta věcí. Hlava, ramena od uší, rovný záda, koleno ven a patu ti nesmím zvednout. Pojď. Zaber a chceš jít výš, jako bys chtěl nadzvednout ten zadek a ta pravá noha ti nadzvedne zadek koleno. Pravá noha ti chce nadzvednout zadek nahoru. Ještě nesmím tě zvednout. Tu patu zaber, hezky. Povolit. Jo? Takže takhle tam zkoušej.